je to furt natažený, že? Taky to bylo, jak je takový hodně, na druhou stukl moc do té opravdu. Mě zamrazilo. Zase. Bez problémů zaznám. Jasný, ale říkám, to chce prostě podle svýho vkusu to poladit. Taková, aby se to příjemně řídilo, to je základ. Jako. Chceš teda? No, já si to vyzkouším všechny, myslím, nikdo není vletl. Kluci nepůjdou startovat. Tak. Co to bylo? Nešel motor? To byla moje blbost.